práci, jo. Já peníze ale nemám. Já mám nějaká péro a peníze. Jsem takhle nemůže se tím líbit. Je. Kolik vychali, jo. Jestli dělám ještě. Co ty? A to si ještě nebo co? Tak ty jsi vadnej. Jsi impotentní. Co to nestáčí? Já budeme si hrát na policajty. Tohle je obušek na... Si vemte obušek. Ten třetí obušek. Je to stát? Ten pátý obušek. Ty šestý obušek. Ty sedmý obušek. Akorát do počtu. A teď si budu hrát na policajty a zloděje. A zloději tam kdo? Ty se nemají obušek. A oni ho mají všichni, tak si jsme prdeli. Co tam už mi obušek? Já Ty máš obušek už úplně opičo, jsi policajt. To stojí. To Ty teď víš, že se jim zapíná internet. Tady jo. Já jsem tady hledala. To mě nezapni. Tuto. Alebo tuto. Proč? Nápad. Což je můj mobil. Zapiš někomu. Ty moje Lásko. Co? Drobek! Zapni drobka. Přijď drobka. A já zapíšu. Tě vidím. To nebude Zapiš mu, ty jsi byl včera se tě, viď? Stefan tady to napísal, že to je Co? Děláš jako... Jako kaka. Jo, kaka. Kam se to šla do tvé hlavní sestra? Já tě vidím. Ty vole. Když zamkneš na jídeš flašku vodky, když tam zůstane do 5, tak budeš dobrý. Jako ty mu píšeš miláčku. Ne, on mě píše miláčku. Je, sorry, my to dáme spolu, viď? A kurva. Jsem vždycky neviděl. Promiň, to mě jo. To mě jo. Jo, je. On je prdele. Ej, Ben taky. Každý dělá smutný, každý, na každý Jo, dělá jo, smutný. on taky. Jo, ty taky, vole. Ty taky. Odhalit. Co reč? Nezapomeň. No máš to, Vole,